Vážení občané obcí Zádub, Závěšín a Milhostov, jak jistě víte, naší obec čekají předčasné volby do obecního zastupitelstva, a to již v sobotu 19.8. Důvodem bylo odstoupení všech zastupitelů a jejich náhradníků ze dvou kandidátních listin, kteří se vymezují do pozice opozičních kandidátů. Mám jedno velké přání, aby všichni občané našich obcí přišli volit a tak vyjádřili svůj názor na dění v uplynulých měsících a letech. I ti, kteří ještě váhají, zda jít k volbám nebo nikoliv, aby se rozhodli vyjít a dát svůj hlas. Jen na vašich hlasech záleží, jaký směr nabere obec v posledním roce do řádných voleb roku 2018. Každý hlas se počítá. Přestože někteří nechcete vyloženě podpořit určité sdružení nebo kandidáta, tím, že nepůjdete dát svůj hlas nikomu, podpoříte právě toho, koho nechcete, a druhé straně či kandidátovi bude hlas chybět. Chtěla jsem tímto také připomenout, že někteří kandidáti již v zastupitelstvu byli a neodstoupili poprvé. Byla bych nerada, aby se naše obec nacházela do budoucna ve stejné situaci jako nedaleká obec Prameny. Aby si tito opoziční kandidáti nevzali vzor od svých stranických kolegů z této sousední obce. Přeji nám všem, aby hlasy, které vložíte do hlasovací urny, byly pro ty správné kandidáty, kteří budou po ustavující schůzi schopni rychlého rozhodování a tím se urychleně vyřeší pozdržené plány, které musely být doposud pozastaveny. Děkuji za pozornost.